Tak, perun s vámi lidi, jsme tu opět s Tomem, opět u dalšího dílu z naší série Portál 2. Čau. Nazdar. Nazdár. A my jdeme dneska na čtvrtou dráhu. Jdeme, čekaj, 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 Co čekaj. mě chceš? Mě chce propadnout dolů nebo co? Aha. Jo, ne, iš. Aha. Ne, to nebyl vtip. To byla moje blbost, Tak tohle. tomu nevěřím. No tak já ho to půjdu znova, no. Když jsou tady ožralí lidi, ty už tam čekáš, jako jo. To jo, propadnout mě, to by ti šlo. Ježíš, prodluj potrubí, no tak to si... Tě ustřílim, ustřílim tě, ustřílim, ustřílim. Hele, máme jich tu 1, 2, 3, 4, 5 a tak dále. Pojď, jdeme do kanálu opět. Kde jsi? Do kanáliku. Čištění čeká. Je to tady vyhrané jak znovu. Vypadá to, že updateovali. Konečně si dala na nás záležet. Svíňa jedna. No to počkej ještě, co načeká. Jsem dostal od svého kamaráda z prdáno, že prý nečteme ty hlášky, co nám ta říká GLaDOS. Že prý jsou tam někdy hlody. Já mám zapnuté titulky. Možná ty by si tam mohlo. No já mám puštěný. Proč jsme se zblížili, ha? Fu, já jdu od tebe dál. Tak co tu máme? Tak dolů nechci teda. Tam by to bolelo. A já budu očividně pokračovat, co? Pravděpodobně. Ale kam? Nevím, možná když do toho skočíš, jo, uvidíš, proč ano. Mě to očekovat. Ty, jak jsi se znášel, jako když tě vzali ufoni. Tak. Hej, to taky vyskočíš. Co tam mám? Modrý. Portal druhý. Aha. Jo, tak ten je dobrý, ten je dobrý. Tak, pauza. Do prtele. Co to udělá? Jo, to nás hodí dolů. Tak já padám. Aj. Je tu někde místo na té, na portál? Není. Tak to aspoň slyšeli to mýkovo trhače, co má doma, obrovskýho. A nezavrčel, kdyby radši zavrčel, by bylo lepší. No no. Já myslím, že musím udělat... tohle. Ano. Jsem to chytrý člověk. Mordě. Ježiš, co potom dělá s tím čoklíkem? Já chci za tebou, chci za tebou. Puste mě tam, puste mě tam. Tak nic. Já se mezi tím kuknu. Tam ty vačky dole vypadají zajímavě. To by asi bolelo. Ještě, že máme tolik náhrad. No jo, když já chci taky, ale já tu nemám ještě kolegu. No. Tomiku. Halo. Fuj, jak se to tam všude točí, to je jako když tam jsou samý červy dole. No to je dost, už jsem tě hodil dolů. Musíš propadnout, aha. Musíš se zmístit do menší díry. Tak. A tak. To tak, ano, jdeme tam, tam tak. Ta-da-da-da-da-da-da-da. Jo, už jdeme. Ty čísla jsou zajímavý. Ty si pamatuj, jo? Ty budeme určitě potřebovat. Jaké? To teďko hlásí, to neslyšíš? To sedím. Jo, 53 jsem tam slyšel, už nevím, co bylo další. 7, 3, 53. Zase na tebe mávám. Já vím, že mě to furt baví. No a že by si taky zamával, to ne, viď? No, až teďko. Ještě má ke všemu jeden prst míň. Nespravedlivý.
Jako ty, jako... No, ze Star Treku, jak se jmenovali. Vulkáni, žijte dlouho a blaze. Ježiš, co nás čeká? Tadyhle se bude aktivovat. Ano, tam asi někdo proletí, jak to tam vypadá. Tam proletíme tunelem. Tak mi tam hoď portál nahoru. A musíš se asi dostat nějaká. Sem. A nebo tam. To je možný. No jo. Tak přesně tak aktivujem. Ale jak tam vlezu? Nevím. Postav se tu tak na tlačítko, já to zkusím. Je to jídle skákadlo, aha. Tak asi ne. No, pěkně jsi tam vletěl do té vody. Ano, já jsem to říkal. Tak moment. Moment, če? Nic není. Tam nic není, no, ale tam se nějak dostat musíme. Ne. What the fuck? Uděláme to jinak, hele. Já ti tam hodím, jdi znova skákat a tadyhle si do toho skoč, do toho tunelu. A sama jsem na to přišla, sama. Šup. A to je jasný. Tak a teď ti to zruším, ve prdel. No, teraz můžeš. Já to mám naši čudlík. Ale jdi mi. No zruš to, mě to furt bere. Já si taky. Sakra, jsem v pasti. No moment. Tak a teraz tuto otvor. Tlačítkom. No, no, bysme mohli prodat guli. Nebo kostku. Jdu si pro ní, jdu si pro ní, jdu si pro ní. Už jí mám. Utěkaj, utěkaj, utěkaj. Mám ji jako sem položit, jako jo. Asi takhle. Vím, ale tam vidím laser. Los. No moment. To znamená, že mi bude muset tam odsaď proskočit na druhou stranu. Ne. Tam budeme házet tu kouli? Já ti nevím. Možná sama dostať tam ta koule. My tam pravděpodobně musel poslat tím tunelem. No. No. Jenomže... Jako prodloužíme. Tahle je ještě další. A? No nic, jen tak jem a zrazu letím. Jo, to je jasný, já to přehodím. Asi počkám, až tam doběhne. Ty tu kouli vyhoď a já tahle přehodím, tam na, ten, na to místo přehodím tam portál. Jdem. Ono se určitě... Fajn. Tak depa je, depa je... Jouby, tady vlastně neprojde. Ale máš to prostě dát senka, aby to prerušilo ten pony? Ne, ty tam musíš proskočit, ty musíš dát tam odsud tu kouli. Aha. Ty mi nesmíš dávat sem dolů. Ježi, to má jít prostě takto, aby se to tam dalo. Ano, tam dáš portály ty a já ti tam přehodím tunely. No. A tam dáme tu kouli. To je jasný. Tak pojď. Pojď si zalítat. A ještě kdybychom měli kouli. Tam. Tu mi přendáš. Prošel silovým polem. No moment, ale tam nepřehodíš Tam budu muset přehodit portál zase já? Jo, ty tu kouli si tam podrž. A já tam přehodím portály. Tak já se to Ježíš. A já to udělám vlastně tak, že já dám portál tam. Čekej tam. Já tam musím dát světle modrý. A tak druhý zrovna. Hoď tam tu kouli do toho. A pojď ven. Ano, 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 ano. A ty tam přehodíš portál. Ty akorát. Jsi ale geniální. Jo, to jsem prostě já, no. Ještě se trafit. To víš do díry, viď? To je problém. To je vždycky problém. No, je to. Je to tam. Máme to tam. Jinak tím... Díkám. Ne, já tak chci první, já tak chci první, tak nic, no. To určitě. Vyřešil sám. Oranžové přítěží, souhlasím. Naprosto souhlasím. A pokud... Co je? Co je? Nefungují tunely, nebo co? Ne, já jsem si vykecal.
Aha, no ona už se vykecala. Mimochodem ještě musím říct, aby nedošlo k pelice, nekoukáme na díly, co má Fireball, jo. Já jsem Ale koukal jsme to všichni vždycky... mají opravdu, ne? Ano, koukal jsem na díly, který vydali, ale v momentě, kdy došli dál než my, tak jsem to přerušil. Protože by neměl potom cenu to hrát, že to bychom přišli o všechno. Přesně, Takže, přesně, přesně, abyste si přesně, přesně. nemysleli, že to spoilujeme a pak tady machrujeme. Co to bylo? Ha, ztrácíš body. Dobře ti tak. Hola. Hele, tady hola, je... Hola, hola, hola. Tady je nějaký pás, kam to vede. Aha. Do montovny to vede. Tak nic. Aha. Tam je kostka. Kde je kostka? Tam je kostka, tam je tam dostat. No tady je cesta nějaká. Tadyhle je portál. Tále já tak... jsem ztratený. Tam je taky portál. A já už asi něco spravím. Aha, ale tam se nedá vrátit. Tak nic. No. A když to uděláme takhle. Taky nám tak to... Tak se zaporné dostaneš. Ano, taky nám to prdplatný. Tohle dělá co teda? Tohle dělá zarážku. No jasný no, protože ty potřebuješ vylít to nahoru. Tam se zarazit a přehodíme portály, ale jak se dostat do toho? Tam se nedá dostat nahoru? Tady fakt není cesta. Karle. Ne, ne. Ale dá, prosím tě. Takhle. Tam. Tam, tady. Takhle se tam dá dostat. Vlastně nedá. No jo. No je, to musím já tam vytvořit zase, na potom. Abych potřeboval obrátit směr. A ne, počkej. Já totiž, ty mi zrušíš portály a proskočím, no já si zruším portály, proskočím tím žlutým, jak máš ten žlutej. A ty mi přehodíš ten tunel, chápeš to, jo? No, mi to, no jasně. Au. To je ono. Já budu muset prolítnout a ty mi tam hodíš ten, přehodíš most. To znamená, že budeš muset být asi rychlej. Nebo naopak já budu muset být rychlej. Jo, to je jasný. Takže ty mi tam hoď most a já si tam přehodím portály. Já si hodím portál tam a tam. A pak to přehodí zase ty a já dojdu na druhou stranu pro kosku. Takže můžem? Ne, já to si zruším já. Já si musím dát portál. Au! Nemůžeš. Aha, to je pravda. Musím já si všechno poprehazovat. Co znamená, že já si připravím portál někam jinam teda? Asi někam. Jo, to je jasný. Ty mi zrušíš portál a já se tam musím zarazit. To znamená, že ty dáš, sem dáš jeden, tam kde stojím druhej, ode mě. A... Teďko počkej. Ty přehodíš portál potom tam. Potom tuto, no. Tam přehodíš portál a já musím proskočit. Já si připravím portál tady. Tak, můžeš. A tady propadnu. A vlez na tlačítko, abys mě zarazil tam v tom tunelu potom, jo. Přejde tlačítko, přejde tlačítko. Tak. Ale tak prepajám. A tunel. Bezvadný. Ha, jsme to vymysleli, to je jasný. No jo. Já. No, ale... Jak to podkoláš, aby jsme to zarazili navždy to tak? Au. Tak já už nesu kosku. No. Neneseš. No. Já si chci aspoň položit. Tak. No, my uděláme vlastně to samý, no.
Tak to má to neprehodí tam? Tak ne. Skoro. Ale skoro. No, tak máš tam připravený portály a uděláš si vlastně to samý. A možná potom se mi to podarí. Počkej, já tam musím dát fialovej. Takže se připrav, jo? A řekneš, tak já ti přehodím portál, ty si připrav ten druhý. Můžu? No. Tak teď. Plesko. Já teď jsem měl takovou chuť to zrušit. Kdyby si měl to zrušit. Tak mi tam udělej portály. Takže tak, tak. Tak. Ne, no, správně. A já tam mám, co to je? To vyzkoušíme. Jo, musím dát od sebe. A já teďko vlastně potřebuju fialový. Dobrý, tak mi přehoď portál. Mostík. Tady, trafit se musím. Ano, to umíš, ne? No, aha. Paráda, jsme na druhé straně oba. A bolelo to ale, viď? Nebo trošku. Já to nechápu, jak nám může nedůvěřovat. Když si pomáhá. To víš, ženská. Ženská. Ještě ke všemu robot. Ďáblská kombinace. Tak to už je úplně zadko. Peabody. Prdle body, mohl by si nosit tangáče možná, ty aby ti slušeli. To bude taky tě boratovské, ne? Jo, taky mě to napadlo. Jsme tu, kolik? 4? 9 jich je dokonce. Já bych se z ní pokakal. Ona se baví s nějakým pitomým montážním tým. A nás propásne. No to tady bude určitě jeden portál. A třeba tam ho dám. Fuj, teď jsem se málo netrefila. No jo, ale co tady? Já se potřebuji dostat nahoru. Sem někam bych potřeboval portál. Přehodit potom červený. No. O kousek dál, k tobě blíž. No teď už je to jedno. Počkej, neružo, já tam přeskočím snad. Ne, jo. Tak co to, no tady je tlačítko, co to udělá? Aha. Jak to, že to minula ta kostka? Já to zachytím. Ty budeš muset možná skákat, víš? Alebo tak. No teraz. Trefí se? Trefí. To je vypočítané, potom to prostě zruším. Jo, máš tam někde dole místo na portál? Nemáš, viď? Že tady nahoře je portál. Teda místo. Já to prehodím naopak, pod to hodím červený. A ono se to vrátí k tebe. No ale to je moc nízko. Tak počkej, já si ji přendám vlastně. Tak, já si ji chytím sem. Vidíš. Mě chytrý. No kde je? Šikovný. Ne, už jede. Puste mě ven. Já nechci světlo na konci tunelu. Pojď sem. No, ale... Aha. To znamená, že někde tam bude určitě u tebe něco na laser, že jo? Nic nevidím. Protože já tady odsaď budu střílet. Tak zkus někam měřit prostě. Já taky nic ale nevidím. Tále dole, aha. Jak máš tu nad sebou tu šipku, tak tam je místo na laser. Tam bych potřeboval portál. A jeho tam ale asi nedám. Je, nemáš to. Jak máš ten červený portál, tále místo. Tam. Tam bych potřeboval portály, ale... Já nevidím tam, počkej. Podrej se tam. Au. No. Tále, jak ukazuju, tam je místo na to, na laser. To už vidím. No. Já se tam zkusím dostat a očekuje to. Že tady odsaď vlastně já budu střílet laser. Tam se dá projít? Nedá, to nevidím. Myslíš, že tady tu portál budeš mať? No já potřebuji jeden tady.
No, a to se nedostaneme. Počkej. Raz, jen se tam pozrieť. Ale tam se dá projít, tam jsme vyšli. Tu je město na portál, o tom, keď vylezeš. Já si musíš iba nastavit a dať portál. Já tě nevidím. Tam si spravíš portál a jo. Skáš tuto do toho tomu, jo. Jo, já vlastně to si vytvoříš druhý. Já tu kosku vlastně musím připravit. Napredu. Moment, ale jak se tam teďka dostanu? Já jsem vytvořil portál tu tak dole. Jo, už skáču. Je, už se trafil. To víš, na poprvý hetka. No jo, teď nevím, který tam mám. Ano, já to říkám pořád. Vůbec, vůbec. Ježišmarja, doletím tam aspoň. Já rozhodně nechci slačík. Ne. No ano. Zase tam budu muset parat do díry kvůli tomu. Hej, ale tě by se zrušilo připravený portál. No jo, já musím spadnout znova, tam musím vyskočit nahoru. Když se mi zrušil portály. Tak nic. Tak, ne. Jdeme se znova rozmontovat. No tě mohl jsem hodit rovno na to. No, nebo mě ta rovnou hodit, viď? No. Na tuto. Tak nic, to znamená, že... No jo, teď jsme v pytli oba. Ne. Jo, vlastně, už tam máš... To jo, už to chápu, už chápu, už chápu, už chápu. No, ještě kousek, ne. Ta ta da ta, šup do díry. Pěkně vytunelová, to určitě nepřepadnu. Ah, fuj. Tak. Je tam portálisko. Fuj. Hlavně by to prosím tě nezruš, jako jo. Kdy se tam otáčíš, jak jsi to udělal? Večkom. Čím? V. Aha. Je náhodně hodinéku. Juhu, jsme tu. Jo, tak to je ústý. Pěkně, pěkně ti to jde, chlapče. Wow. Tak to bylo ale fakt husté. Tak počkej, to si ještě zatancujeme znova. Kde pat to bylo tady? Co to je? Jo, to je ono, jo. Jo, ty jsi se točil na noze. Já myslel, že na ruce. Tak jdeme do dírky. Ještě ne, ještě se zatočím. Ty zvuky tam. Já mám točím každou nohu inu. Jo, no to já si myslím taky, že máš levou pravou, no. Alebo levou a levou. No tak ty máš možná všechno levý, no. U tebe je těžko říct. A nebo spíš pravý, proto máš možná to péčko. Jsi všechno v pravým. Akorát já budu levej. Tak kolik? Já bych řekl, že toto asi ukončíme, tuhle tu dráhu, uděláme tuhle a pak asi příště bereme další díl. Ale to půl hodiny typuju už. Příště. Takhle. Čuk. Čuk. No, to je hezký, no. A tohle obrací. To máme hopsečko. Tam to hodí? To tě hodí do tunelu. Dobře, dobře, no. Nech se tam dostanem. Nic. Ne, já potřebuji tam tady tu kod. Že mi to zrobí. Leva, dopředu, dozadu. Ne, ne, nic tam nebude. Ale. Ne. Tak já tě napuštěl, čau. Máš odvahu do takovýhle hloubky. Čup. Ale ne, aha, teda se tam vidíme, nemá tak toho otočit. Aha, takhle. Tak, ty by to chtěl zrušit portál. Neuná, neuná. Tak. Kostička. No, to znamená, že běž vlastně zpátky, viď? Ty běžíš zpátky určitě, že jo? No, tak jo, tak pojď, no. Máme to teďko v 3D pohledu. Takhle vidíte Tome, jak se pěkně znáší.
No, už jsem se lehl, že spadneš dolů. To ne. No počkej, ale k čemu nám to je? To? K čemu nám je koska? Já nevím. Dále portál ještě nahoře. Jo, dále musí být koska, aha. Je. Tam. Je tam hore. Tam musíme obrátit portál. To znamená, jo, takže ty musíš do tunelu? Ne, prostě ho hodím, on je tuto klecku, asi stotok. Mhm. Můžem? Jo. Aha, jo, počkej, já musím dát pravej sem, to jsem pokakala. Počkej, ne, proto vrátíme. Mhm. Až vyjede zpátky a já přehodím portály, tak. Jo. Tak. No moment. Máme teda se na to, že potrafí. No jo, ale jak tam bude držet, tak koska, když spadne dolů. Nebojte. Jo, vlastně ono to jede furt, aha. Pane bože, ty jsi genius. Guy news. Toto jsem zvědavý, co jsi odpověděl. Doufám, že mi důvěřuješ teda. No, to vidím, to vidím. To víš. Dej mi moje gulu. Tak šup, zalez do díry. Já jdu do svý. To je kuletější. Jo, dobře, dobře ty, dobře ty. Ty to jsou zvuky jako v mixéru, ty jo. To víš. Brďo. Tak to bude za obrázek. Aha, klasika. Tak si zakýváme. Mhm. Jemu začíná bolet zápěstí z toho. No, zase ti to machruje, co? Když máš o jeden prst míň. Máš o pár dek míň a už je to znát. No a teď mám takovou na tebe otázku. Když to tady ukončíme, tak půjdeme znova, nebo... budeme pokračovat tady. Měl bychom... můžeme pokračovat, protože to budeme muset dohrát. Tak to zjistíme příště, nebo to uděláme hnedka potom. My jsme udělali, jo, natočíme dva díly, to je jasný, já to tady ukončím a pak začnu druhý. Takže dámy a pánové, my jsme u konce tohohle prvního dílu z téhle čtvrtý dráhy. Já doufám, že se vám to video líbilo, že to se u toho nenudili. To se tancuje. Aha, pěkně hmoří očičko. A my to tady ukončíme a další díl bude za nějakou dobu pokračování této čtvrté dráhy. Takže se zatím mějte hezky a ahoj. Nazdar.